Tak, Škoda Felicia je startovní číslo 56, tam by mělo být první místo, jestli se nepletu, v rámci třídy 14, ty nejslabší vozy v rámci třídy SA. A se starší Felicii nám tady přijela posádka startovního čísla 56, Adam Kruťa a Jiří Haferník. Jirka Haferník, výborný komentátor, byl by schopný tady přijít a začít tady bavit a se svojí výřečností by mě tady určitě strčil do kapsy. Každopádně výborný výkon teďka na poli spolezecké a dneska už asi pátá nebo šestá sprška šampaňského za výborný výsledek od mechaniku. Jirko, zdravím tě. Ahoj, byli jsme bez spojky, Kolobrady. Tak, vypadá to ano, že tam to...